stříni. Čus mi především, dneska to je se mnou Páťa, Ahoj. A máte to z mýho pohledu. To už jste si asi všimli. Ale tam budeme dát blbosti. Jo. Přesně tak. Dobrý. Vem to. To zprávím, dej mi to. A dej mi to, zprávím to. Doma noviny. Ne, cože? Ne. Za 3 hodinové. Jestli nám dáte, Ježišmarja, už máme. místo těch 3 odběratelů, dejte nám to tlačítko. Jdeme z okrouhlí, to určitě víte. Tlačítko. No, na Kubo. YouTube. Tlačítko nepotřebuješ 10 000 odběratelů. A pak na vaše video, jestli to umíte, to Vůbec. vám dáme like. Možná. Možná. Jestli nám to bude líbit. Jo, tak jdem. Jako je krávovinka. Já vím. A snad se vám toto video bude líbit, jak to takhle zdrž. A já asi to nedržím. Ale to mám na hlavě. A pak je tady ještě učitelé. Jaký? Co? Hej, hej, hej. Kuba, ty jsi tam mluvíš jen tak pro nějakýho tupečka, co? To s někým povídáš? To s někým povídáš? Tady ten na to kouká. Jo. Jo. Ty, který na to koukáš, dej like. Tak dej like Snad co... a než končíme. Jo. Pojď do auta. Ne? Snad ho na videu uvidíte. Jo, uvidíte určitě. Nevím, jestli jste... Už máme nějak 3 odběratel nebo 2. Nevím, nějak tak. Počkej. A tak nic hovno. Víš? Nevidím tam nikoho, ale možná uviděli. Mají bystrý zrak, je mnoho zrak. Ale strašná zima. Hrozná. Takže mám většině, když on tam měl, jsem si vzít asi kopačky, co? Ale to už je jedno. Já mluvím celou dobu. Auto pila. Jo. Zkusím nějak... No tak ty vole, to jsem si tak nádherně předkop. Jo, ty vole, no tak přesně do díry. To je tak se tak. A kroutila se. Blacky, to pojď sem. Blacku. A Kuba taky chvilku chodil na fotbal, ale přestal, ale já chodil. Tak pojď. Ale bačkou neumí vůbec. Ty vole,
já se bojím, že to překopnu. No tak ty vole, to bylo nepřekoplivé. Tak pojď. No. Ne, vole. Já to zkusím nějak zakroutit. Příměry. Ty kráso. A točíme vůbec, Kuba, ještě? Ale mohlo by být ještě nějaký video z Agaru. Kdy chill, vole, teď skákal. Tak. Já zavážu kanicky, teďka to vidí, jak se váží. Takhle si zavážou. Takže jak to Kuba udělal ruzlíkem. Co to dáte? Jak to předáte. A tohle by... koukejte, co se nám stalo. Mačka, Kubuj. A se nám snažím zaháknout. Musí vyskočit. To je těžké. Tak pojďte. Takový opravování. Ale točíme, Kubo? Já točím, čo? Počkej. Já točila. Tak. Já to klesla. Vy vám teď už konečně ukázat Lukyho. To je tamhle. Hej, to přijela dvě lámy, hele. Hej, to byla lepší, to byla lepší. A mimochodem až na našem hlavním kanále, až prostě budeme mít čas a budu mít konečně tam mít takovou techniku, tak bych si stáhnul Fraps, koupil, stáhnul cokoliv a budeme s tím točit třeba Minecraft 1.8. A já bych tam točil to jsme točili. Já nevím. Jednou jsme točili Minecraft. To bylo velká, tu druhou. Jaký tam jsou číslíčka, Kubo? Jak dlouho točíme? Jak se dotýká moje čůrka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 minut? Já nevím. Takže 10 minut, jo? Já nevím. A srem, jdu se na to kouknout. Tak jo, tak hoď sem míč. Ne. Jdi pro míč. Ne, pojďme, já jsem to tam. Tak kdo bude první u míče? Tady. Tohle je Black. A tak mě pevně nemáme. Pozor na zase dudy, co? Máš si, dostal si dudy jenom. Jasko, počkáme. A přímo do toho, jo, ne. Jo, jestli si já všimnou. Počkej. Tady, jo. Jdeme naším tunelem. Jo, tak jo. Tunelem, pojď. Už to není tunel, no. Tady to hodí už spátu. Hádí. Tak pojď dolů. Ne, nemáme hulící. Tam je nějaká hadice. Nevidíte ho asi, co? Tak jdeme. A to by bylo k dnešnímu videu vše a Kuba to ukončí.